Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Svítek na Svobodném vysílači CS. Přeju vám krásný předvánoční čas, i když téma, které dnes budeme projednávat, příliš vánočním není, ale to se nedá nic dělat. Soudní znalci, aniž bychom si to uvědomovali, někdy ovlivňují výsledek soudu více než samotní soudci. Navíc soudní znalec není přidělený náhodně systémem, ale soudce si ho může určit sám. Co když se ale vytvoří letité vazby mezi soudci a soudními znalci? To pak někteří soudní znalci stíhají vypracovat 477 znaleckých posudků za rok, což vychází na 1,5 posudků denně. Myslíte, že je to normální? Na některé takové případy a konkrétní znalce se podíváme. V důsledku takových vazeb se mohou vytvořit i ekonomické zájmy. Já, soudce, ti budu předělovat posudky a ty, znalec, se se mnou budeš dělit a odvádět mě třeba 10% z každého vypracovaného posudku. Čím více je znalec ochotný se dělit, tím více posudků stihne získat. Myslíte, že je to nereálné? Jiný soudní znalec měl dokonce vypracovat psychologický posudek na ženu, která byla v době zkoumání už půl roku mrtvá. Měl soudní znalec tak nadpřirozené schopnosti, že dokázal komunikovat se ženou až ze záhrobí. I na tento případ se podíváme, jakož i na mnoho dalších. Nikoliv vzdálený je proto výrok bývalého soudce Ústavního soudu Jana Musila. Více informací by soudu poskytl zkušený astrolog než soudní znalec. Rozhodně nemáme v úmyslu poškodit všechny soudní znalce, kteří odvádějí vynikající práci ve svém oboru. Avšak i zde existuje mnoho černých ovcí, kteří vrhají špatné světlo na ostatní kolegy. A já už to vítám u nás na Svobodném vysílači místopředsedu spolku Šalamoun Václava Peričeviče. Pane Peričeviči, vítejte, hezký večer. Dobrý večer všem. A vítám tady také soukromého detektiva Zbyňka Prouska, který také spolupracuje s Institutem Aleny Vitáskové. Zbyňku, ahoj. Já vás zdravím, dobrý večer. Problematika soudních znalců se stává v posledních letech předmětem opakovaného zájmu laické i odborné veřejnosti. Znalecký posudek je významným důkazním prostředkem při soudním řízení, ale jejich kvalita nebývá vždy uspokojivá. K těm důvodům, proč je neuspokojivá, v některých případech se samozřejmě vypravíme. Něco málo je také uvedené v popisu pořadu na kanále YouTube. Ale taková úvodní otázka. Jak velký vliv mají soudní znalci na konečný verdikt, konečný rozsudek soudu? Václav Peričevič. Tak naprosto zásadní. V podstatě tím, že spolek funguje nějakých 26 let, tak jsme obrovská studnice informací a ve spoustě těch kauz vidíme v podstatě rozhodující větu, že stěžejním pro rozhodnutí soudu byl znalecký posudek v tom daném konkrétním odvětví, který v podstatě potvrzuje nějakou verzi, který ten soud považuje za prokázanou a skutečnou a v podstatě opírá ten svůj rozsudek o znalecký posudek, proto taky my říkáme, že dneska nesoudí soudy, ale znalci, protože opravdu bývá často stěžejním argumentem celého toho soudního rozhodnutí. Zbyněk Prousek, nevzniká problém v tom, že se po změně režimu v roce 1989 staly hlavními zadavateli těch posudků soukromé subjekty, nikoli stát. A dnešní zákon takové riziko vůbec neodráží. Zbyněk Prousek. Tak já tady na tu otázku se necítím až tak protože kompetentní k nějaký takový ucelený odpovědi. Nicméně já si myslím, že ta justice jako celek je zmítána takovou řadou problémů, že prostě že vůbec není potřeba vypichovat ten či onen problém nějak víc, ale myslím si, že když se bavíme dneska o problému právě těch soudních znalců, takže je to, že tady ta problematika si myslím, že je jedna z nejpalčivějších problematik nebo problémů vůbec české justice. Jak tam říká pan Peričevič, že nesoudí soudci, ale soudí znalci. Takže si myslím, že spíš bych tu moji odpověď koncipoval tak, že opravdu, jestli má justice nějaké problémy, tak jedním z nejpalčivějších problémů je problém soudních znalců. Čili asi takhle bych odpověděl. Tento problém je často podhodnocovaný. My se mu právě proto budeme v dnešním vysílání na Svobodném vysílači plně věnovat. Václav Peričevič, jakou váhu má znalecký posudek vedle ostatních důkazů? Soudce je povinen ke znaleckému posudku přihlédnout, ale je také povinen přejmout závěr soudního znalce jako ten jediný správný
závěr, nebo soudce může nahradit při hodnocení objemu všech důkazů, ostatních důkazů, to znamená, já nevím, svědků, výpovědi a tak dále, svým vlastním závěrem bez ohledu na ten znalecký posudek. Václav Peričevič. Tak samozřejmě znalecký posudek je jeden z celé řady těch důkazů. On má stejnou hodnotu jako právě třeba výpověď svědka nebo další skutečnosti. Není nějakým způsobem nadhodnocen v tom, že má nějakou vyšší váhu, ale samozřejmě ty soudy obecně dneska v podstatě se dokonce zaklínají těmi znaleckými posudky. To znamená, oni skutečně jim dávají mimořádně důležitou váhu a je tady problém, který samozřejmě je důležitý v tom, že ty soudy v podstatě vůbec neověřují, zda ty znalecké závěry v podstatě odpovídají té skutečné realitě. To znamená, my na těch případech, kterými se tady zabýváme, vidíme, jak v podstatě ten soudní znalec pochybí a ten soud to přejme, bere to ten znalecký závěr za zjevenou pravdu a vůbec se neobtěžuje nějakým způsobem verifikovat to, jestli ty znalecké závěry skutečně odpovídají té realitě. To jsou tady případy obrovský, nebo učebnicový příklady některých těch kauz, kde zrovna tady bych zmínil toho paletního mistra, kde teda dvě dotyčné slečny konstatovali, že je znásilnil, takže byl vypracován znalecký posudek na ně, kde dva nezávislí znalci konstatovali, že trpí posttraumatickou poruchou z prožitého znásilnění a šlo to před soud. Tam ten soudce udělal teda výjimečnou věc, že ten znalecké závěry nepřevzal a nějakým způsobem se to ověřil a došlo ke zjištění, protože si vyžádali jejich facebookovou komunikaci, že si to obě slečny vymysleli, že se na tom domluvili, aby se tomu svýmu mistrovi pomstili, ale nikdo už nikdy nezkoumal, jak je možné, že ty dva nezávislí znalci rozpěli k závěru, že dotyčné trpí posttraumatickou poruchou z prožitého znásilnění, když se jednoznačně prokázalo, že k žádnému znásilnění nedošlo. Že to je taková učebnicová ukázka toho, jak to celý vlastně funguje. Je teda tady naštěstí ten soudce byl v tomhle tom skvělý, že si tu informaci nějakým způsobem ověřil, ale to se stává v malém procentu. Jo? Jinak v podstatě ty soudy automaticky přijímají ty závěry a je to velký problém. Myslíte, že i bez ohledu na tento případ v rámci světla, které vrhalo na soudní znalce tento případ například, tak myslíte, že všeobecně se soudci zaštiťují těmi posudky soudních znalců, aby na nich nezůstávalo to břímě odpovědnosti a ve finále větší moc v procesu mají tedy ty soudní znalci? Je to takový fenomén soudních znalců u nás v České republice? Bez pochyby. Jak jsem říkal v úvodu, dneska ty soudy v podstatě nesoudí soudy, ale znalci, takže jsou ty rozsudky opřeny právě o znalecké závěry, jsou právě jak by stěžením argumentem pro to a právě na některých těch konkrétních případech je krásně vidět, jak v podstatě ten celý systém v tomhletom selhává, protože ty soudy, jak to automaticky přebírají, tak v podstatě nějakým způsobem se neobtěžují verifikovat závěry a zjišťovat, jestli to skutečně odpovídá objektivní pravdě, takže pak vznikají jako neuvěřitelné lapsusy, kde teda znalec něco konstatuje a pak se zjistí, že ta objektivní pravda je někde úplně jinde. Jo? Takže to je velký problém a bohužel ta justice se tím opravdu zaštituje. Zbyněk Prousek i s poukazem na skutečnosti, které zmínil Václav Peričevič, soudce tedy není povinen slepě přejmout závěr soudního znalce. Ovšem na znaleckých posudcích často ten výsledek sporu závisí. Jsou podle tebe dnes znalecké posudky málo spolehlivé a nemusí být objektivní, třeba i proto, že zadavateli těch posudků jsou soukromé subjekty, které sledují svoje nějaké zájmy, ať už ekonomické nebo nějaké jiné zájmy, a ty zájmy se nemusí slučovat s tou, řekněme, rigidně vymáhanou spravedlností. Zbyněk Prousek. Můj názor je, nebo takhle, můj názor z praxe je takový, že ta zóna znaleckých posudků sama o sobě, jak už jsem říkal, je problém, to už nechci se k tomu vracet, ale je to problém, protože vytváří, že v nich nemůžeme vyloučit jakýsi předchozí zadání, to znamená, že je to ideální taková, já bych to řekl, taková cesta do toho procesu spravedlnosti. Jinými slovy, jestliže nějaká teďka řeknu temná zóna, abych to zkrátil, si zpracuje soudního znalce a soudní znalec předloží soudu takovej znalecký posudek, aby vyhovoval právě tomu zadání, tak je to zaprvé špatně, za druhé to je dokonce trestným činem, ale těžko prokazatelným trestným činem, takže já bych řekl, že obecně to jako problém vnímám,
Takže tam právě díky tomu, že tam nelze vyloučit předchozí zadání, tak si myslím, že by ty znalecké posudky, že by k tím ty soudy měly přistupovat na nejvíc opatrně, s velkou opatrností, a jak tady naznačoval a zmiňoval pan Peričevič, měli by taky čas od času prostě si jakoby prověřovat vůbec váhu těch znaleckých posudků, protože jestliže nám praxe, a řekneme, můžu říct každodenní praxe, ukazuje, že se prostě několik soudních znalců naprosto zásadně liší, tak to samo o sobě je důkazem toho, že ty znalecké posudky nejsou spolehlivým důkazem, a jestliže ono vůbec si myslí, jsme u těch důkazů, jenom takových pár větiček, takže v tom našem systému ten pojem nebo to zakotvení volné hodnocení důkazů začíná se ukazovat v dnešní moderní době taky jako špatně. Protože já si myslím, že když se tady od toho usloví vrátím k tomu problému znalecké posudky, takže to vytváří takový prostor pro jakousi libovůli ve finále i těch soudců. Oni se za to schovají, nemají potřebu to prozkoumávat. Jestliže advokát nebo prostě obhajoba, strana obhajoby nějakým způsobem rozporuje ten znalecký posudek, ty soudci na to nechtějí slyšet, takže si myslím, že to problém je, tolik je můj názor. Ono je potřeba si říct, jak je ten systém nastaven. Totiž celý ten systém je nastaven tak, že dneska ten zákon doposud platný je z roku 67 a v podstatě podle čeho ten soud nebo orgány činné trestním řízení si toho znalce vybírají, podle jakého klíče. A to je ten moment stěžejní, protože mimo teda odbornosti, tak tam žádný klíč neexistuje. To znamená, je to čistě na úvaze toho soudce nebo policie, kterého znalce si vyzve. To znamená, není tam žádný generátor, není tam žádný rotátor. Je to o tom, koho skutečně osloví. Takže my dá spoustě případů vidíme, že se mění obžalovaní, mění se advokáti, státní zástupci, ale znalci zůstávají. Protože tomu předsedovi senátu prostě vyhovují, oni ho tam nezlobí, nemají moc čťouhavé otázky a tak dál a tak dál, takže oni na ně zvyklí, takže existují případy soudců úplně ukázkový, který v podstatě vyzývají ty svoje osvědčené znalce a jiné v podstatě nepřibírají. Tím pádem dochází tomu, že teda je to takový uzavřený kruh, kde teda to je jenom o tom, jak tomu soudci samozřejmě vyhovují. Po případě samozřejmě není tajemství, že a těch příkladů je spousty, že jsou skutečně znalci, kteří zcela záměrně vytváří třeba posudky pro orgány policie v jejich prospěch, to znamená, ty jména jsou celkem známí a vychází jim právě vstříc, protože je potřeba taky zdůraznit druhou otázku, že on to je docela velký biznis, je to finančně velmi zajímavé pro některé ty znalce, protože to samozřejmě je placeno standardně. My se pohybujeme zatím na té teoretické rovině k těm praktickým záležitostem ohledně finančního ohodnocení i konkrétním jménům konkrétních soudních znalců se samozřejmě dostaneme. Máte to uvedené, milí posluchači, i v popisu pořadu na kanále YouTube Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače. Nicméně na to, co jste říkal, bych plynule navázal. Vy jste totiž zmínil jednu věc, a to, že ten zákon je z roku 1967, zákon o soudních znalců. Třeba, že byl už několikrát novelizovaný, ale ten původní zákon je z roku 1967. Znalecké posudky mají často klíčový význam pro rozhodnutí různých orgánů státní správy, samosprávy i fyzických a právnických osob. Jaká je vlastně vůbec trestní odpovědnost soudního znalce za nepravdivě nebo špatně vypracovaný znalecký posudek? Václav Peričevič. Tak samozřejmě existuje paragraf 346 trestního zákoníku, což je nepravdivý nebo zkreslený znalecký posudek, ale samozřejmě tohle to je institut, který se v podstatě víceméně moc nevyužívá dneska, protože na těch řadě případů, které tady vidíme, dojdeme k závěru, že teda ty znalecké posudky v podstatě vůbec jsou diametrálně odlišné, ale ta vůle v podstatě stíhat ty znalce nebo je vést k nějaké odpovědnosti není, proto v podstatě teďka od nového platí nový zákon, kde se teda dramaticky zvyšují ty sankce pro těm znalcům, to znamená zejména ve finanční plnění. Takže to znamená, že ten zákon už z roku 1967 neplatí už dnes. Dneska ještě platí, ale od 1.1.2021 platí nový zákon, aha, který v podstatě některé té problematické pasáže řeší a zejména teda řeší právě odpovědnost, daleko větší odpovědnost těch znalců, protože i zákonodárce si po v podstatě celé době uvědomil, že teda ten zákon je opravdu velmi starý, je skutečně z roku 67 a že teda neodpovídá vůbec těm trendům dnešní doby a samozřejmě ta odpovědnost těch znalců tam byla v podstatě nulová. Jako. Poslední otázka před písničkou. Zbyněk Prousek. Zbyňku, stalo se už někdy, že byl nějaký soudní znalec poslaný za mříže za vědomou nepravdu nebo hrubé zkreslení v jeho posudku? Zbyněk Prousek.
Tak já o takovém případu nevím, nemůžu říct, nemám patent na rozum, takže nemůžu říct, zda se to stalo nebo nestalo, nemám přehled žádným statistikám, ale z mojí praxe, která si myslím, že dostatečně široká za poslední roky, i s informací zase s lidmi, který se bavím z této branže, tak moje odpověď zní, že takovou informaci nemám, že by byl někdy souzen, a tím spíš odsouzen nějaký soudní znalec za to, že by nějakým způsobem porušil pravidla soudního znalce, či dopustil se trestného činu nějakého falešného znaleckého posudku, který tady zmiňoval pan Peričevič. Ještě bych jenom k tomu dodal takové dvě poznámky nad rámec tady ty mojí odpovědi, že my tak, jak jste tady v rámci vaší diskuze zmiňovali vůbec stáří toho zákona o těch soudních znalcích, tak já bych tady jenom zmínil, že ono vůbec náš model takzvaného sovětského práva, čili trestní zákon, trestní řád je opravdu už dost starý, je dokonce starší než já, je to roční 1961, já jsem roční 1964, takže jsou to opravdu staré normy a moderní doba ukazuje, že prostě přeci jenom nejsou schopní pružně reagovat na, řekl bych, seminárny a podvody dnešní doby, že ten zákon je stanovený, je prostě vygenerovaný v trošku jiné době a neodpovídá té době současný. A druhá taková moje reakce, kterou bych chtěl ještě nad rámec s tými odpovědi říct, že když jste zmiňovali biznis a ještě se k tomu pravděpodobně dostaneme, tak já bych ještě chtěl říct, že s tím problémem biznisu pochopitelně je tady potřeba zmínit také honor, jakýsi honorář, to říkám v úvozovkách, který zase naopak dávají ti soudní znalci těm policajtům nebo těm orgánům činným trestním řízení za to, že jsou jako znalci jimi vybráni. To znamená, já budu policista, vyberu si pro obyčejnou dopravní nehodu nějakého znalce a tím, že jsem si ho vybral, on mi vypracuje znalecký posudek, vybral jsem si ho proto, jak už jste tady říkali, že mi takzvaně jde na ruku, čili vypracuje mi to jako policajtovi tak, abych já s tím spisem nebo s tím případem měl co nejmín práce. A zároveň ještě mi za to prostě něco koupí nebo něco dá, nějaký dárek, nějaké potěšení za to, že jsem mu takzvaně nechal vydělat. Čili to si myslím, že je rozhodně špatně a že to s nějakými principy spravedlnosti i slušnosti nemá nic společného, ale jak říkám, je to velmi komplikovaný to jakoby vymítit. Takže tolik tady k tomu a potom si myslím, úplně poslední věta tady k tomu tématu, že podobnýma vadama, jako ty znalecké posudky, bych řekl o stupínek níž, tak trpí takzvaná odborná vyjádření, když si to řešil paragraf 105 trestního řádu, kdy si policie, zejména policie teda, vyžadovala takzvané odborné vyjádření a to, když dneska se na to podíváme trošičku, odkrajeme tu pokličku, podíváme se na tady ty praktiky ohledně odborných vyjádření v praxi, tak se nám z toho zvedne žaludek. Jo, prostě jiným slovy potřebujeme něco ocenit, já jsem viděl takový případ, když to ukradenou sekačku, a prostě dneska se to děje tak, že když to řeknu stravitelně pro našeho posluchače, tak policajt jde do první prodejny nějakých sekaček a tam se nechá napsat takovou z papíru s razítkem, že tuto sekačku my prodáváme za 32 500 korun. A to je pro ně odborné vyjádření a víc si s tím naláme hlavu a tak toto prostě projde celou tou trestní mašinerii ve finále až po soud a pan soudce nad tím ani okem nemrkne. Takže jenom jsem tím chtěl říct, že ano, pořád je o znaleckých posudcích, ale že nezapomínejme, že tady taky máme institut odborné vyjádření, což je takový, jako bych řekl, v úvozovkách postupeň znaleckého posudku v jednodušších případech, v jednodušších trestních případech a že i toto je pole neorané. Místopředseda spolku Šalamoun Václav Peričevič a soukromý detektiv Zbyněk Prousek jsou hosty u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Písnička je na cestě, po ní pokračujeme a podíváme se třeba na to, kolik takový běžný soudní znalec pere za hodinovou taxu, nebo jaká je hodinová taxa za znalecký posudek, anebo se také podíváme na některé podezřelé vazby soudců s některými soudními znalci. Zůstaňte s námi, hezký večer. Máme po písničce, zdravím vás tu opět zpátky, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Posloucháte Svobodný vysílač, spolu se mnou tu místopředseda spolku Šalamoun Václav Peričevič a soukromý detektiv Zbyněk Prousek. Václav Peričevič, my jsme prošli jakýsi teoretický úvod v první části našeho rozhovoru. Přistupme k té praktické části našeho povídání. Jaká bývá obvyklá peněžní odměna soudního znalce za jeden vypracovaný posudek o průměrné délce?
Tak ta odměna je odvislá právě z toho zákona o znalcích a tlumočnících, kde je teda v podstatě je paušální, stanovena paušální částkou a 350 korun za hodinu. Což samozřejmě jako se zdá, že tam není moc peněz, ale ono to samozřejmě v tom kontextu potom vypadá v té praxi trochu jinak, protože tam se účtují položky, jako je třeba čtení spisu. Takže my jsme svědky toho, že ten znalec v podstatě si účtuje částkou 350 korun třeba 300 hodin čtení spisu. Jo? To znamená, tím v podstatě navyšuje tu částku toho vlastního vypracování toho znaleckého posudku, takže tím vznikají v podstatě obrovský finanční náklady na ty znalecké posudky, kde v podstatě je to právě dáno tím, že se do toho účtují tyto položky, jako je právě čtení spisu nebo odborní konzultace, takže my docházíme třeba k závěrům, že třeba znalecký ústav měl 22 dní zpracovával spisový materiál, který měl 7000 stran a on si naúčtoval 300 hodin čtení spisu. Jo. Když si pronásobíte, kolik to je dnů a kolik to je hodin, tak zjistíte, že to v podstatě, že ty lidi nemohli ani spát. Jo. Takže tímto způsobem se vlastně navyšují ty částky toho, že pak ten znalecký posudek stojí někdy i 100 tisíce. Já jsem kdysi právě četl, že za hodinu práce to může být až 550 korun. Od 350 do 550 korun, to je vlastně ta horní hranice té taxi, kterou si můžou účtovat třeba i ty soukromé subjekty. Jasný, tohle je ta nová úprava od 1.1. Doposud to je maximálně 350 korun za hodinu. To znamená, ta částka se dlouho neměnila, v podstatě je celou dobu stejná, ale až s nabytím účinnosti nového zákona od 1.1. je to až 550 korun za hodinu. Takže ono se to nezdá, že to je moc peněz. Tam výjimku z tohle toho mají soudní lékaři, kde to je nějakým způsobem honorováno trochu jinak, ale k tomu se ještě dostaneme. Ale standardní znalec dneska bere teda 350 korun za hodinu. Ale jak říkám, navyšuje se to právě takovýma těma formálníma úkonama, jako je čtení spisu, konzultace a tak dále a tak dále a tak dále. Ano, to znamená, že v tom novém zákoně oni si to vlastně navyšují ještě, aby dostávali ještě více. Ty znalecké posudky může zadávat soukromá osoba nebo subjekt, ale samozřejmě i stát. Může soudní znalec odmítnout zpracování posudku pro stát z jakéhokoliv důvodu, za neprázdněnost, anebo že stát špatně platí, protože ta hodinová taxa není pevně stanovená. Pro stát znalec posudek odmítnout nemůže. Může samozřejmě odmítnout pro soukromý subjekt, což je teda nerovnost těch stran, protože pokud se dostanete v nějaké fázi řízení do toho, že existuje nějaký znalecký posudek a chtěli byste si udělat protiposudek, tak ten znalec nebo znalecký ústav vám to může odmítnout jako soukromé osobě. Nemůže to odmítnout stát, to znamená v podstatě je to nerovnost těch stran, ale nemůže to státu odmítnout. Rozumím. Jaký problém tvoří vazby konkrétního soudce s konkrétním soudním znalcem? Existují nějaká pravidla, který soudní znalec je k soudu přidělený, anebo si může soudce sám vybrat takového soudního znalce, který se mu líbí? Vy jste to v podstatě zmínil v té předchozí části, ale abychom to měli opravdu rozstříděné, rozčleněné do kapitol, tak to zmiňme ještě takto explicitně odděleně. Je to možné tedy, že si soudce vybere takového soudního znalce, který se mu líbí, a že v podstatě žádná pravidla mu neukládají jakousi náhodnost výběru toho soudního znalce? Přesně takhle to bohužel funguje. To znamená, naprosto neexistuje v tom novém zákoně neexistuje naprosto žádný klíč nebo rotátor v podstatě, který by určoval, který znalec by měl ten, mimo samozřejmě tu odbornost, to znamená to odvětví, by měl ten znalecký posudek vypracovávat. Tohle to je samozřejmě obrovská díra, je to právě přesně o těch vazbách, o tom klientelismu a je to samozřejmě i o tom, že ten soudce si zejména vybírá znalce, který v podstatě mu vyhovuje, který mu takzvaně jde na ruku, který mu nedělá problémy nějakými otázkami nebo nějakýma požadavkama, takže jak jsem uváděl, my skutečně vidíme u různých předsedů senátů různé obžalované, různé státní zástupce, různé advokáty, ale furt stále stejné znalce. Jo? To znamená, je to skutečně o těch vazbách, o té zkušenosti toho soudce, proč já bych si bral nějakého jiného. Takže existuje řada soudců, kteří mají své oblíbené znalce, které samozřejmě využívají. Myslíte, že je na místě podezření? Aniž bychom chtěli takovou profesi jakkoliv znavažovat, ale stává se to všude a tohle bezesporu není výjimkou. Takže je to pouhá spekulace zatím, ale myslíte, že je přesto na místě takové podezření, že může být soudce s konkrétním znalcem dohodnutý, já ti budu přihrávat zpracování posudků a ty se mnou budeš o určité procento ze zisků dělit. Spokojené budou obě strany. Je to příliš, řekněme, nerealistické podezření?
U těch soudů bych to nepovažoval za moc pravděpodobné, ale je otevřeným tajemstvím, že se tohleto děje u orgánů policie, je to docela krásně doložitelné na některých těch případech, kterými se zabýváme, takže protože samozřejmě ta policie je taky velký zdrojem, dokonce možná i větší než ty soudy zadavatel znaleckých posudků, takže tam samozřejmě jako i z kuloáru samozřejmě se obecně říká, že se to dělá za provizi, to znamená proto v některých těch případech krásně vidíte, že přestože existuje třeba v odvětví soudního lékařství 88 znalců, tak si krajský policejní ředitelství vybírá jenom jednoho a toho samého. A samozřejmě je otázka toho, že i Vrabci na střeše šuška, že to samozřejmě je za provizi, protože ono to, tomu se potom dostaneme, ono to má obrovský finanční efekt a ty znalci si nad rámec svých pracovních úkolů, pracovních povinností a dalšího vydělávají docela velké částky. A samozřejmě asi určitě, nebo my občas poukazujeme na to, jestli ta provizička skutečně nebyla, protože některé ty postupy jsou teda naprosto neuvěřitelné. K těm konkrétním postupům přistupme tedy ke konkrétním jménům soudních znalců, abychom se tu nebavili mlhavě a jaksi vágně něco může, někdo mohl, co si hrozí, ale máme tu i konkrétní případy. Je explicitně zmiňované jméno profesora Jiřího Štrause, experta v oblasti forenzní biomechaniky. Je to bývalý prorektor Policejní akademie České republiky. Objasnil záhadný pád a smrt Jana Masaryka například, ale případ Tomáše Tomana reputaci Jiřího Štrause značně pošramotil. Možná si na začátku objasněme ten celý případ, příběh Tomáše Tomana, abychom pochopili roli soudního znalce Jiřího Štrause. Václav Perečeveč, jak to vlastně všechno bylo? V podstatě přesně pan znalec Štraus je typickou ukázkou toho oblíbeného znalce v orgánech policie a případ Tomáše Tomana je v podstatě celý o tom, že došlo k nějakému skutku. Znalec Štraus vypracoval znalecký posudek, že teda skutek proběhl tak, že to byl pokus o vraždu a dotyčný byl odsouzen. Samozřejmě o co to tam šlo, tak nějak lidsky, tam šlo o rvačku v hospodě v nějakém klubu, kdy on na sebe měl strhnout jakousi sochu. Přesně tak, tam šlo skutečně o rovačku před klubem, kde došlo k nějakému zápasu a došlo tam k pádu nějaké části zařízení a v podstatě za vinu dávali Tomáši Tomanovi, že to činil úmyslně a toho dotyčního chtěl zavraždit. Takže ano. Byl odsouzený za pokus o vraždu. Právě naprosto stěžením, jediným v podstatě důkazem mimo výpovědi toho poškozeného byl právě znalecký posudek z odvětví biomechaniky pana profesora Štrause. No a samozřejmě tento posudek se dostal do odborné veřejnosti biomechanické, která se samozřejmě vzbouřila a dokonce i sama vyloučila toho svého kolegu ze znalecké činnosti v podstatě a přezkoumáním se přišlo na to, že ten znalec v podstatě to nejenom, že špatně spočítal, ale úmyslně pochybil, takže z úmyslné plánované vraždy se naštěstí stala nešťastná náhoda a ten dotyčný byl po x letech propuštěn. Jo, takže to je takový jako učebnicový příklad toho, jak ten znalec v podstatě selže, protože ten soud se neobtěžoval to nějakým způsobem ověřovat, protože on měl ten znalecký posudek, kde teda jasně se psalo, že to byl úmysl a chtěl ho zavraždit. Následně teda se po obnoveném řízení přišlo na to, že to vlastně byla skutečně všechno nešťastná náhoda. Takže to je takový učebnicový příklad toho, jak ten systém v podstatě selhává. Zbyněk Prousek, Jiří Štraus tedy namítl, že je biomechanicky nemožné, aby na sebe někdo strhl část zařízení tedy té sochy v rámci toho útočníka. On tedy svalil vinu na Tomáše Tomana, že on strhl to zařízení na toho útočníka, ale ve skutečnosti ten útočník si na sebe to zařízení strhl sám a zabil se sám. Myslíš, Zbyňku, že právě to je ten problém, že si soudy neověřují ty skutečnosti, které potom jsou jednoznačně v těch znaleckých posudcích, ale ve skutečnosti jsou naprosto odlišné v rámci popisu té reality, která proběhla v tomto případě konkrétně třeba? Myslím si, můj názor je takový, že to je přesně jedno z toho oka řetězce, že to je přesně jeden ten případ, o kterém se tady bavíme. Jo, že to je názorný příklad, tady není potřeba to omílat, ano. Takže moje odpovědění ano. Já teda neznám konkrétně tu kauzu, o který teďka tady jste spolu hovořili, protože nemůžu, jak jsem říkal, znát všechno, nemám patent na rozum, ale na tu obecnou otázku obecně odpovídám a z praxe odpovídám ano. Prostě ty znalecké posudky vytvářejí obrovskou zónu prostě možností, jak s tím řízením do plusu nebo do minusu směrem palec nahoru nebo palec dolů manipulovat a to je prostě systémově špatně. Druhá, mám tady ještě takovou poznámečku, kterou jsem si udělal, když jste hovořili, abych vám neskákal do řeči,
že opravdu čím dál více slyšíme, a pan Pejčevič mi to určitě v dalším rozhovoru potvrdí, jako další diskutující, že u některých speciálních znalců, nebo ne speciálních znalců, ale konkrétních znalců, u některých konkrétních znalců se dostáváme k tomu, že když sečteme součet jejich znaleckých hodin, když to tak řeknu, prostě práce na konkrétním spisu, tak se dostáváme k hrozným číslům a tím se dostáváme taky k hrozným penězům a zase nikdo nepřezkoumává ani tu ekonomickou stránku toho posudku, teď se nebaví vůbec o té spravedlnosti, což si myslím, že je špatně. A další věc je, že jsou i tací znalci, nebo respektive slyšel jsem o nich, kteří kdyby se jim sečetli ty znalecké hodiny za posudky, které v rámci jejich činnosti udělali, tak jim na to nestačí v podstatě život. Ale prostě dostáváme se k otázce, kdyby takový soudní znalec vůbec jedl, kdyby spal, kdyby vedl ostatní způsob života, on by se do toho nevešel. Takže oni prostě už to dělají, jak by to řekl, oni už nejen žerou, oni už to ještě u toho mlaskají. Jo? Čili to je další takový problém. A třetí oblast, na kterou bych chtěl reagovat, tak je, že bohužel by se, že se doposavat zákonodárce vůbec nezamýšlel nad tím výběrem těch znalců. To si myslím, že je tak obrovský pole možností, jak eliminovat právě ty švindly a ty podvody a to zadání palec nahoru a palec dolů, protože kdyby bylo podchycený, ono nikdy nelze na 100% vymítit nějaký zlo, ale kdyby byl podchycený opravdu trošičku systémově výběr těch soudních znalců, řeknu třeba na bázi, teďka to přeženu jenom pro pochopení našich posluchačů, na bázi nějakého osudí Sasky, kde prostě ty míčky lítají v nějakým teplým vzduchu a není velmi těžko se dá hovořit o nějakém ovlivnění toho daného čísilka, toho daného míčku. A podobně by se takhle vybírali ty znalci z toho oboru, který potřebujeme, čili běhali by tam míčky soudních znalců z oboru, já nevím, mechaniky a tak dále, a tak dále, a vypadl by nějaký míček s nějakým číslem a to by byl ten znalec, tak tam už těžko můžeme se, už tam jsou ty podmínky daleko těžší, než tak, jak je tomu teď. A já můžu potvrdit, že opravdu jsou věci, že není potřeba, aby, až tak příliš potřeba, aby soudce měl svého oblíbeného soudního znalce, protože soudce už je ten poslední, který rozhoduje, ono stačí, že svého oblíbeného znalce má příslušný policajt anebo příslušný státní zástupce. A tam si myslím, že pan Pejčevič o tom zmiňoval se, tak tam to opravdu tak funguje. A tady jenom říkám ještě takový doplněk z praxe, to je pro naše posluchače, že ono to takto funguje i v civilních řízeních, nejenom v trestních řízeních. A já tady zmíním oblast exekucí. Jo, to je taky takové polené orané. Který soud vybírá kterého exekutora pro výkon rozhodnutí a dostáváme se do úplně stejné zóny. Václav Pejčevič. No, to přesně o čem hovořil kolega Pausek, tohle to byl problém, který měla dokonce Česká advokátní komora, protože dříve také nebyl žádný rotátor toho, kterého advokáta osloví třeba v rámci takzvané obhajoby ex offo, takže se stávali naprosto lapsusy v tom, že byli advokáti, kteří v podstatě měli desítky, stovky klientů a byli advokáti, kteří neměli ani jednoho. Bylo to přesně o té libůli, že ten soudce, tajemnice, sekretářka v podstatě vždycky oslovili toho advokáta, který se jim zrovna jako líbil, nebo s kterým byli kamarádi. Takže ty to zatrhli a udělali takzvaný rotátor, což je to, co my tady navrhujeme celou dobu, že dneska v podstatě abecedně jde jeden advokát za druhým, jakmile přijde nějaký případ, tak to dostane kolega od A, a jakmile další případ dostane kolega B, a takhle to jde furt neustále dokola. Tak, aby v podstatě to bylo transparentní a nikdo to nemohl nějakým způsobem zpochybňovat, ale nedošlo k tomu, že si budeme vybírat toho advokáta podle toho, jak se nám líbí. Což je dneska přesně ten model u těch soudních znalců. To znamená, dneska to je tak, že skutečně není naprosto žádný mechanismus a je to jenom na té libovůli a na té osobní vazbě, kterýho toho znalce si ten soud nebo policejní orgán vybere. Tak to je velmi důležité pořád opakovat, opakování je matka moudrosti. Nicméně, abychom tady dokončili případ Tomáše Tomana a soudního znalce Jiřího Štrause, docházíme k tomu, že takovýmto způsobem může soudní znalec ovlivnit lidský život, doslova do písmene, člověka, který se musí bezdůvodně skrývat kvůli účelovému znaleckému posudku, kde si v Indonésii, v případě Tomáše Tomana a tak dále. To znamená, že to je opravdu trestuhodná záležitost. Milí posluchači, my, pokud samozřejmě nejste obeznámeni s těmi kauzami, které
tady probíráme, tak na kanále YouTube ke každé té kapitole, kterou máte opatřenou v rámci časových značek, tak tam máte samozřejmě i možnost rozkliknout odkaz, kterým doprovázíme tuto kapitolu a vy potom můžete se s tou kauzou danou obeznámit. To je velmi důležité pro to, abyste pochopili, o čem se vlastně tady vůbec bavíme, ale není to samozřejmě potřeba. Probíráme vlastně ty případy, které se snažíme tak trošku i zrekapitulovat a nabrífovat tak, abyste byli aspoň částečně obeznámení telegraficky s tím, co se tady opravdu odehrálo. Soudní znalci působí v mnoha oborech vedle forenzní biomechaniky. Tu máme třeba soudní znalce v oboru psychologie a psychiatrie. Ti mohou svým posudkem významně přispět k potrestání nebo osvobození podezřelého nebo obviněného nebo obžalovaného. Ale také se třeba soudy podle psychologických posudků snaží zjistit, jak rozhodnout o styku rodičů a dětí, případně komu děti svěřit do péče. Čili, jak vidíme, je to velmi významný obor, který zasahuje do mnoha sfér. Jedním takovým soudním znalcem v oboru zdravotnictví v odvětví psychiatrie je docent Karel Hynek. Ten měl u plzeňského soudu dostat pokutu 30 000 korun a 3letý zákaz činnosti za zkreslený posudek u ženy, kterou ani nevyšetřil, nevyslechl, ale vypracoval na ní posudek. Hynek měl posoudit psychické následky u ženy, která figurovala mezi poškozenými v případě podvodu a vydírání při poskytování nebankovních půjček. Je to jediný případ, u kterého můžeme celkem jasně pochybovat o způsobilosti soudního znalce Karla Hynka, který je ve svém oboru opravdu profesionál, ale jak vidíme, ne všechny posudky se daří. Václav Peričevič. Tak naprosto souhlasím, pan doktor Hynek je skutečně legendární tím, on to nebyl jeho první případ, on to je další fenomén, obzvlášť v tomto odvětví, že dneska ty znalci dokonce dělají posudky tak, že toho dotyčného ani nevidí, což je teda naprosto neuvěřitelný, no, což je právě případ pana docenta Hynka, ale i spousty dalších, to znamená, tady skutečně dneska v obzvlášť těchto odvětvích dokonce oni dokážou stanovit diagnózu toho dotyčného, aniž by toho člověka in natura vůbec viděli, což je naprosto neuvěřitelný a vychází přitom jenom z zásadní věci a to je ten spisový materiál. A tam je potřeba říct, že jak tohle to je celý v podstatě nastavený tak, že nezapomeňte, že ten protokol, který je v podstatě alfou omegou a z čeho ten znalec vychází, zase píše policista. Není to přímá řeč, jo, je to samozřejmě nějakým způsobem zaprotokolováno tak, jak to ten policajt píše, takže to už samo o sobě je samozřejmě zkreslený a nevypovídá to nic o tom člověku, takže je bohužel a stává se to velmi často, že se dneska obzvlášť v těchto odvětvích dělají znalecké posudky na tom, aniž by toho dotyčného viděli. Dalším velkým případem dneska obrovský fenomén, naprosto šílená věc, kdy dochází k nějakému sporu mezi rodiči a většinou matky, až nechci stranit té jedné straně, přicházejí s tím, že otec obtěžoval tu svoji dceru. Ano, to se vynořil, to jsem si všiml také. No. I znásilnil, pak se vždycky vynoří nějaký znalec, který jako konstatuje, že to je věrohodný, pak je to zase nevěrohodný. My známe takové spousty případů, teďka nedávno byla dokonce ta matka to odsouzená, protože si to v podstatě celý vymyslela. Ten znalec samozřejmě konstatoval, že dítě má obrovský trauma z prožitýho znásilnění a pak se samozřejmě přišlo na to, že k žádnému zase nedošlo. Jo? Takže tohle to je velký problém a obzvláště v těch odvětvích psychiatrie a psychologie je to skutečně stěžení pro ten názor toho soudu o té pozici toho obžalovaného, o jeho věrohodnosti a tak dále a tak dále. Takže tam to je v podstatě kolo štěstí, na kterýho znalce narazíte, protože je klidně možné, že z jednoho spisového materiálu, který má nějaký standardní obsah, se může stát, že jste jednou pachatel a ze stejného spisového materiálu se taky může stát, že pachatel vůbec nejste. Jo, je to opravdu kolo štěstí. Působí stále soudní znalec Karel Hynek v této profesi nebo mu byla činnost skutečně pozastavená v rámci tohoto případu? Byla mu pozastavena samozřejmě, tuším, že působí dál, ale on to není problém jenom pana doktora Hynka, to je v podstatě jeden z těch mnoha případů tady těch znalců, kteří v podstatě na dálku zpracovávají posudky daleko víc, takže to není jenom problém doktora Hynka, tam šlo o to, že se toho ten soud všiml a nějakým způsobem na to reagoval, jo? Ale je to bohužel fenomén, který se běžně stává. Rozumím, to dokumentujeme jenom jako příklad ilustrování toho, co se může odehrávat v rámci i této kategorie, v rámci oboru soudních znalců, tak to jenom, abychom tady vypíchli nějaké konkrétní kauzy, aby si lidé mohli představit, co se tady děje a samozřejmě se týká více soudních znalců. Karel Hynek je jeden z více, přesně jak říkáte. My si zahrajeme písničku a potom se podíváme na další obor soudních znalců, což je písmo znalectví. Podepisují se různé smlouvy, potom se může zpochybňovat pravost a sfalšování podpisů takových
daňových smluv, ale může se to týkat i závětí. A právě na to se podíváme po písničce. Místopředseda spolku Šalamoun Václav Perečevič, stejně jako soukromý detektiv Zbyněk Prousek, jsou hosty u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, hezký večer. Písnička je za námi, od mikrofonu vás zdraví Vítek, spolu se mnou je tu místopředseda spolku Šalamoun Václav Perečevič a soukromý detektiv Zbyněk Prousek, spolupracující s institutem Aleny Vytázkové. Dalším oborem soudních znalců je písmoznalectví, což je také velmi důležité, protože se podepisují různé smlouvy, ve kterých může dojít ke sfalšování podpisu, ale také se mohou zpochybnit samotné závěti. Abychom jenom suchopárně nekonstatovali, ale to naše povídání doprovázeli konkrétními kauzami, tak k jednomu takovému zpochybnění závěti došlo v roce 2013. Ten odkaz s reportáží máte samozřejmě umístěný k této kapitole na kanále YouTube v popisu toho pořadu. Všechno si můžete rozkliknout. Tehdy byl zveřejněný případ soudního znalce v oboru písmoznalectví doktora Jiřího Valešky. Šlo tam o závěti Danuše Tomajerové, která odkázala veškerý její majetek paní Loníkové. Jenomže tuto její závěť napadl jiný rodinný přítel, paní Tomajerové Jaroslav Vašíček, který zpochybnil podpis zemřelé paní Loníkové, ale proti tomu se postavil jiný soudní znalec v oboru písmoznalectví doktor Jiří Straka. Takže tu stály dva soudní znalci proti sobě v oboru písmoznalectví, doktor Jiří Valeška, který zpochybňuje podpis zemřelé, a doktor Jiří Straka, který naopak potvrzuje pravost podpisu zemřelé. Jenomže na Jiřího Valešku si stěžovalo mnoho lidí u soudu i na ministerstvu spravedlnosti. V té reportáži zaznělo i právě třeba podezření z účelové jednostrannosti se záměrem vyjít vstříc tomu zadavateli, který tu závěť napadl. A to se právě dostáváme k tomu, že když znalecký posudek zadá soukromý subjekt, může sledovat své ekonomické nebo jakékoliv jiné zájmy. Takže dva profesionálové v oboru, každý jiný posudek. Co s tím v podstatě, Václav Perečevič? Je to skutečně fenomén, ono se to zase opět nestává úplně poprvé, to, že v jakémkoliv odvětví, nejen v písmoznalectví, ale v jakémkoliv odvětví dojdou dva znalci k naprosto kategoricky rozdílným závěrům, je dokonce, jako nechci říkat úplně běžné, ale stává se to velmi často, kde teda posuzují stejnou věc a mají diametrálně kategoricky rozdílný závěry o tom, jak to dotyčné, nebo co se tam teda v podstatě stalo, nebo jestli ten dotyčný podpis je, či není podpisem té oprávněné osoby. Tady většinou nastupuje institut takzvaného revizního znaleckého posudku, to znamená, že soud osloví znalecký ústav v daném případě většinou, který v podstatě má rozřešit, který ten znalecký posudek je ten správný. Jenže to jsme zase zpátky u toho, že který ten znalecký ústav jako v podstatě je osloven a jak to následně probíhá. Takže na některých případech, jako je třeba právě ten Kramný, je krásně vidět, že ani oslovený znalecký ústav v podstatě nesplnil tu svoji úlohu, a naopak teda v podstatě zcela kategoricky selhal, a ty závěry dneska jsou o tom, že existuje té věci 9 znaleckých posudků, z toho 7 jsou ve prospěch toho Kramného, 2 neprospěch, a přesto ten člověk je stále odsouzený, což je naprosto neuvěřitelné. Ano, k Petru Kramnému se samozřejmě dostaneme zvlášť v konkrétní kapitole, abychom to přímo nemíchali dohromady tohle. Zbyněk Prousek, Zbyňku, jak postupovat v případech, kdy dva soudní znalci dospějí ke kategoricky naprosto kontrastním odlišným závěrům? Je z toho nějaká cesta? Tak cesta rozumu je taková, že ten soudce by měl dehodnotit věci podle svého svědomí a vědomí. To znamená, u mě se nabízí, protože on to, jak to tady pan Perečevič v podstatě naznačil, ona z toho žádná legislativní cesta extra není, jak on to tady vysvětoval, si myslím velmi precizně, osloví se prostě znalecký ústav a ten prostě jakýmsi způsobem udělá revizní posudek a tak dále. Mně se skoro jako člověku nabízí otázka prostě tak dlouho brát soudní znalce z toho oboru a dávat to na ty sloupečky plus a minus, a ten sloupeček, který bude větší, podle toho bych rozhodl, ale já nejsem soudce. Jo, prostě vždycky ta pravda musí být tam na jedné straně. Ale tím, že se tady o tom vůbec takhle, že jsme tady ten problém otevřeli a že tady ta debata se jakoby tady v tom bodě, řeknu teďka v dobrém slova smyslu, zadrhává, tak to pořád je ta spirála o těch signálech, že vůbec výběr těch znalců je tady problém. Už to vybírání. Prostě pokud se toto systémově nevyřeší, tak my se prostě si spirály nehneme. Protože obhajoba si vybere advokáta, žaloba si vybere advokáta, znalce.
Jedna strana si vybere znalce, druhý strana si vybere znalce a také to může jít pořád a pořád. A jakoby ten spravedlivý výběr, prostě pokud tam bude taková ta volná, taková ta svoboda toho výběru, tak se prostě nehneme z vleku. Já bych ještě chtěl, tolik to je reakce tady k tomu bodu. Jinak z hlediska toho písmoznalectví, když si tady o tom řeč, tak já bych tady zmínil něco vyloženě z toho mýho, řeknu, v oboru. A to je právě ty moje aktivity a ta moje praktická detektivní činnost v té oblasti potírání toho šmejdího biznisu, což je obrovský, jak víme, problém. Jsou to organizované podvody, který prostě běží napříč republikou, dokonce i od nás do zahraničí. A kdy právě třeba fenoménem v oblasti energošmejdství, jo, když já používám ten název jiný místový, podle mě to jsou podvody s energiem, ale je takový moderní název, tomu říkat energošmejdi, tak aby naši posluchači byli orientováni, tak právě v oblasti energošmejdství se používá jako fenomén padělku podpisu, kdy prostě na celé řadě takzvaných plných mocí jsou podpisy lidí, kteří je tam nikdy ve finále nedali. A tady právě dostáváme potom od tady těch falešných podpisů až tomu šlendriánu u ty policie, která jakoby nechce ty oznámení přijímat, odkazuje ty oběti, ne, že jsou oběti trestného činu podvod, že byl padělán jejich podpis a na to navazuje nějaká kaskáda dalších podvodů, ale odkazují na civilní řízení, už to je úplně celý špatně. A potom se právě zase v tom civilním řízení, když už se teda tam ta oběť uchýlí touto cestou, dostáváme k tomu, že vlastně nikdo není schopný rozseknout, zda to padělek je nebo není. I v těch očivních případech zase jsme právě v té spirále, o které tady se říkalo a kterou já nechci opakovat. Takže výběr znalců je rozhodně problém, který si myslím, že zasluhuje pozornost zákonodárců. Potom jste tady zmiňovali problém opatrovnictví, já to nebudu rozpitvávat, že se v tom necítím silný traflecích, ale jenom bych zmínil, že v rámci analytické činnosti, v rámci činnosti analýz u institutu paní Aleny Vytázkové, čím dál začíná být, jakoby, evidujeme tam nárůst podnětů od občanů, od veřejnosti v rámci společenské diskuze o rozhodování justice v otázkách opatrovnictví. Dokonce nás to vede k tomu, že jsme teďka oslovili ke spolupráci dva renomovaní právníky, kteří by se tím snad měli v budoucnu zabývat, protože začíná to být opravdu problém. Takže si myslím, že to je opět nějaký signál, že něco je něco skvělého ve státě dánském. A dobrá. Ještě, jak jste, jenom si dovolím dvě větičky, ještě, ať se potom tomu nemusíme vracet. Jak jste taky říkali o těch, hovořili jste tady o znalcích z oboru psychiatrie, já bych tady ještě chtěl zmínit problém, který tady nezazněl, ale je od nich velmi blízko k tomu problému v praxi, a to je likvidace nepohodlných svědků. Dneska zní to děsivě, je z toho člověk, z toho má zimu na zádech, ale nemůžeme vyloučit a nemůžeme zapomínat na případy, kdy nepohodlný svědek je zlikvidován znaleckými posudky z oboru psychiatrie, z něj udělán blázen, je zbaven své právnosti, nedej bože, že se dočká nějakého klecového chovu, když to takhle řeknu, a to je taky už jenom ta možnost a ty signály, že se tak děje, je tady systémově špatně. Tady uzavírám můj vstup. Abychom pochopili šíři celého problému soudních znalců, musíme si uvědomit, že soudní znalci mohou sehrát významnou úlohu i při zadávání veřejných zakázek. Například před zhruba 8 lety Praha opakovaně obcházela podvodným způsobem zákon o veřejných zakázkách, zejména o informačních technologiích, šitých na míru konkrétní firmě, a tady sehrál úlohu soudní znalec René Piták. Ten měl podle advokátky Petry Bělinové poskytnout kulaté razítko s požadovaným odborným názorem, že daný projekt nelze z technických důvodů realizovat jiným dodavatelem než tím, který už byl vybraný, a proto se už nemusela vyhlásit soutěž podle zákona o veřejných zakázkách. Václav Peričevič, máte nějaké informace, že soudní znalci podobně třeba jako René Piták mohou takto vstupovat i do veřejných soutěží, veřejných zakázek a ovlivňovat výběr firem, že ten problém přerůstá až do takových rozměrů i dnes? Tak ono to je trochu mimo gesci, trochu spolku Šalamuna, ale samozřejmě takové signály existují a ten, který jste jmenoval, určitě není první a určitě není ani poslední. To znamená, je to stále o tom, že v podstatě dneska si lze zaštítit znaleckým posudkem v podstatě v čemkoliv. A následně teda k tomu standardizovanému procesu dochází k nějakému jinému postupu, protože nějaký znalec tvrdí to nebo ono. Takže v obecné rovině vůbec to nevylučuje.
Tam je právě problém a vzniká tam problém, že v podstatě jsou ovlivňované i státní zakázky, které potom můžou mít vliv na budoucí uspořádání nějakého počítačového systému, informační technologie a tak dále, čili tam se to může větvit i potom do dalších oborů. Nicméně soudní znalci v oboru ekonomiky například mohou také uměle navyšovat kapitál firmy s cílem zvýšit zisk z prodeje akcií firmy. Jeden takový případ se stal, odehrál dávněji, na Plzeňsku, kde soudní znalci Václav Sankot, Jan Otýs a Eustach Hora falešně potvrzovali, že pozemky patřící firmám skrývaly pohádkové nerostné bohatství. Ve skutečnosti ale šlo o pozemky z toho ložiskového hlediska, o téměř vyčerpané nebo zcela bezvýznamné. No a takto tři soudní znalci nadhodnocovali majetek společnosti, protože ty posudky sloužily k dalším navazujícím transakcím. Ten soudní znalec Václav Sankot, mimochodem, byl dokonce členem poradního sboru předsedy Krajského soudu v Plzni, tehdy Zdeňka Jaroše. Tady vidíme, pane Perečeviči, že soudní znalec může napáchat obrovské škody v řádech stovek milionů korun, nejenom v těch soudních procesech, ale zejména v soukromé sféře. To bez pochyby. My to vidíme i v podstatě některé ty následné činnosti třeba ekonomického charakteru, kde skutečně, až je to úsměvné, existuje třeba dům, kde jeden znalec konstatuje, že má hodnotu 1 milion korun, druhý znalec konstatuje, že má hodnotu 10 milionů a třetí znalec konstatuje, že má hodnotu 50 milionů korun. Jo? Přitom se jedná o stále totožný dům, takže na základě toho potom se třeba čerpají úvěry a tak dále a tak dále. Takže samozřejmě je to taková ta spirálka o tom, že skutečně ten znalec může ovlivnit spousty věcí, včetně samozřejmě jak hodnocení firem, jejich akcí a všech dalších aktiv, kdy v podstatě i dneska v této ekonomické sféře existují samozřejmě řady znalců a v podstatě ty jejich závěry jsou někdy až úsměvné, jak jednu věc dokážu hodnotit rozmezí několika milionů i desítek milionů. Vypravme se k dalšímu problému. Někteří soudní znalci stíhají extrémní objem znaleckých posudků vypracovat. Až se jednomu nechce věřit, že v průměru 1,5 posudku denně mohou stihnout. To je třeba případ například ostravského soudního znalce Igora Dvořáčka, který zpracoval 477 posudků za jeden rok. To je skoro 1,5 posudků denně. Čerpám z informací z vašeho projevu na semináři na půdě Poslanecké sněmovny. Dokážete si vysvětlit, jak to mohl stíhat? To je v podstatě to, co nás přivedlo na to vůbec cestu těch znalců a jejich znaleckých posudků, protože ta osoba toho Igora Dvořáčka v té Ostravě je opravdu fenoménem. My jsme zjistili, že to je naprosto nejplnější znalec v odvětví soudního lékařství v České republice, protože nikdo jiný nezpracovává tolik znaleckých posudků jako on. A pak jsme se tedy začali logicky pídit po tom, jak celý ten proces funguje, takže jsme zjistili, že v Ostravě nebo krajské ředitelství v Ostravě za rok na 270 soudních pitev a z toho 260krát osloví právě Igora Dvořáčka, jo, který v podstatě je na zakáž policie zpracovává. A pak jsme se začali pídit, kolik v podstatě dalších těch posudků dělá a tak dále a tak dále. A pak jsme mu spočítali nějakou tu rovnici, že když teda v podstatě chodí do práce, protože ten znalec to dělá mimo svou pracovní dobu, že to není jeho hlavní pracovní náplň, když jsme mu spočítali jeho veškeré další aktivity, tak jsme zjistili, že skutečně musí udělat 1,6 posudků za den, a to včetně sobot i nedělí, aby to v podstatě stihl ten požadovaný objem. A zjistili jsme, že když jsme počítali ty hodinové sazby, které účtuje, to znamená, že chodí 40 hodin týdně do práce, má nějakou přednáškovou činnost a účtuje ty, tak jsme zjistili, že v podstatě by ten den na to, aby to stihl, musel mít 25 hodin a ten člověk by nemohl ani jednu minutu spát za ten celý rok. Jo. To pomíním samozřejmě, že by se s tím měl vzdělávat, že by taky musel jíst a tak dále a tak dále. Takže tady na tom je krásně vidět, jak extrémní v podstatě věci se v tomhle tom dějou a samozřejmě nese to obrovský finanční efekt, protože asi každý občan by chtěl mít vedlejší pracovní poměr, protože znalec to vykonáváš po své řádné pracovní době, by chtěl mít takovouhle znaleckou činnost, kde on si v podstatě nebo účtuje tomu státu zhruba nějakých 350-400 tisíc korun měsíčně, jo, na těch znaleckých posudcích. Takže to je. Ale soudní znalec Igor Dvořáček stihl ten objem soudních posudků zpracovat za celý rok 477, to znamená, že on to stihl, nebo to za něj provedl někdo jiný, nebo jak k tomu dospěl? No, tak podepsán je pod tím, ze zákona znalec vykonává znaleckou činnost osobně.
osobně, takže to nemůže nikomu předat, on to nemůže nechat udělat někoho jiného. Takže on to stihl, je pod tím podepsán. On to samozřejmě potom má nálaznost v tom, že se na nás obrátil jeden poškozený právě, kde právě Igor Dvořáček vypracovával znalecký posudek té jeho pakatelní trestné věci, tak jsme ho upozornili na to, že teda v podstatě on těch posudků zpracovává tolik, že nejenom, že nespí, ale že teda ani nemůže jíst a že teda je pravděpodobný, že třeba tu věc ani neviděl, tak jsme ho navedli na to, ať si nechá, přesně tak, jak to, ten systém funguje, ať si nechá udělat protiposudek u nějakého znaleckého ústavu mimo Moravskoslezský kraj. No a zjistilo se, že v podstatě ten znalecký posudek toho Dvořáčka je v podstatě nepravdivý, protože on některé ty faktury tam úplně opomněl a třeba si neprohlídl ani rentgenové snímky. Jo. Takže najednou došlo k situaci, že meritem toho celého sporu bylo to, že dotyčná měla mít zlomenou čelist, znalec Dvořáček to potvrdil a v Olomouci, kde dělali protiposudek, zjistili, že si ten znalec Dvořáček neprohlídl ani rentgenový snímek, ze kterého je naprosto patrno, že k žádné zlomené čelisti vůbec nedošlo. Tam je právě potřeba i zohlednit tu skutečnost, že se tam nejedná pouze o ten čistý čas toho psaní, ale je tam důležité zahrnout i tu myšlenkovou činnost nebo myšlenkový proces opatřování materiálu, než vlastně sednu k tomu stolu a začnu psát na počítači ten posudek. Jasný, samozřejmě tak to studium vlastně toho spisového materiálu je alfa omega, kde teda zkoumání nějakých lékařských zpráv a prohlížením histologických preparátů, provedením té vlastní pitvy, takže tam samozřejmě je velmi náročná ta příprava, takže to není jenom fyzicky o tom čase stráveným psaním toho posudku, ale o té přípravě, která je samozřejmě v tomhle směru nejdůležitější. Takže proto je naprosto vrchol absurdnosti to, že ten znalec dokáže vypracovat 477 posudků za rok. Když jsme na to upozorňovali kontrolní orgány, jak krajského soudu, tak ministerstva spravedlnosti, tak v podstatě bez jakýkoliv reakce. A další rok patrně posilněn tím, že celý předchozí rok nemohl ani jednu minutu spát, už těch posudků dokonce vyrobilo 483. Jo. To znamená, tam dokonce došlo i k nárůstu. No vidíte, to ani nevím. Soudní znalec Igor Dvořáček přispěl svým posudkem k odsouzení Petra Kramného za údajnou vraždu jeho ženy Moniky a dcery Klárky v Egyptě. Ale to jeho renomé by takovým selháním nenasvědčovalo, protože Igor Dvořáček je předsedou Akademického senátu Lékařské fakulty Ostravské univerzity. Téměř 20 let vedl ústav soudního lékařství v Ostravě. Podle čeho myslíte, že se najednou takto rozhodl v případě Petra Kramného, že prý vraždil elektřinou a podle posudku toxikologa nebyly otrávené? Doktor Dvořáček zpracovával v případu Petra Kramného jenom v podstatě znalec posudek na jeho zdravotní stav. Jo. Je to jeden z těch dalších znalců, což je tam, abych to úplně osvětlil, který samozřejmě zpracovával zdravotní stav Petra Kramného, ale v životě toho Kramného neviděl. To znamená, on dokonce ho ani navštívil, když byl ve vazbě tady v Ostravě. To znamená, on na dálku v podstatě telepaticky vypracoval ex post zhruba s ročním zpožděním znalecký posudek o tom, jak se cítil před rokem v Egyptě, jestli pil nebo nepil, jaký měl žaludeční problémy nebo neměl žaludeční problémy, aniž by ale toho dotyčného vyšetřovaného vůbec viděl, anebo se s ním popovídal. Jo. To je naprosto neuvěřitelné, takže to je taková ta typická ukázka toho, jak dneska vznikají ty znalecké posudky. On samozřejmě byl dlouholetým přednostou ústavu soudního lékařství, tam samozřejmě ty vazby na tu policii a krajské ředitelství policie v podstatě byly obrovské, že jo, i ten počet znaleckých posudků byl jeden z těch důvodů, proč byl v podstatě na minutu odejít s novým vedením ze znaleckého ústavu, protože samozřejmě se přišlo na to a bylo to veřejným tajemstvím, že on je přesně ten, který zpracovává znalecké posudky podle vůle té policie. Takže to byl jeden z těch důvodů, proč byl po 20 letech jako odejít z ústavu soudního lékařství. Došlo také k přezkumu rozporu mezi závěry znalců z Ostravy Radka Matlacha a Igora Fargaše, kteří také sami čelili obžalobě z křivé výpovědi a nepravdivých znaleckých posudků. Podporuje to podezření na justiční omyl a trhliny, které v případu Petra Kramného vznikly? Určitě, protože zrovna případ znalců Matlacha a Fargaše je učebnicová ukázka toho, jak se lze u nás trestní stíhání objednat. Oba zmínění lékaři v podstatě ve svém znaleckém posudku stanovili nějakou hypotézu, nějakou další verzi, kde konstatovali, že příčinou smrti Moniky a Kláry Kramných mohla být také něco úplně jiného. To byla prostě odborný závěr, který nabízel nějaké jiné řešení.
Přesto je teda v podstatě okresní soud a následně krajský soud odsoudil a my jsme ten proces velmi pečlivě sledovali a byl unikátní naprosto v tom, že oni samozřejmě jakoukoliv svoji vinu popírali a soudkyně, protože to byl senát, že to nebyl senát, ale samosoudkyně, která samozřejmě není odborně nadána, protože soudy nemůžou přezkoumávat odborné znalecké závěry, tak v podstatě to byl soud, který probíhal tak, že ona nepřipustila ani jednoho jediného svědka, nepřipustila, nevypracovala si ty věci ani jediný znalecký posudek nebo odborné vyjádření a v podstatě vycházela jenom z informací z úplně jiné trestní věci. To je jako úžasný ukázkový příklad toho, jak ta spravedlnost dneska funguje a skutečně oni oba byli odsouzeni, dostali samozřejmě podmínečný trest, protože tady existují obecné rovně případy, kdy jsou ty znalci odsouzeni, jejich pár, ale jsou, a to jsou vždycky samozřejmě jenom podmíněné tresty. A ty skutečně byli odsouzeni, ale každopádně oni to svoje právo o spravedlnost ještě nevzdávají, takže budou bojovat dál. Je to jedna z těch dalších trhlin té kauzy toho Petra Kramného. Advokát Igora Dvořáčka na vás prý podal žalobu. Za co přesně? Nevím, jestli přímo konkrétně osobně na vás, na Václava Perejševiče nebo na spolek Šalamoun, ale na co ta žaloba byla podaná? V podstatě paradoxem bylo, že pana doktora Dvořáčka zastupuje advokát, který se jmenuje Kramný, tady v Praze, což je teda trochu jako symbolický. Skutečně nám poslal nějaký žalobní výzvu, aby jsme použili nějakého poškozování dobrého jména pana doktora Dvořáčka. My jsme na to reagovali, že samozřejmě se žádného takového jednání nedopouštíme a to klidně zažaluje, protože není nic pro nás větším cílem, než dostat doktora Dvořáčka před nezávislý soud a samozřejmě to žalobu nikdy nepodal. Jo, tak... Nikdy nepodal, my jsme na tom pěli, dokud... v souvislosti s těma znaleckými posudky a vůbec toho stavu, co se v té Ostravě v podstatě děje, protože tam se to dá nazvat jako jedna taková velká rodina. My se, milí posluchači, omlouváme za občasné výpadky skypového spojení, asi jsou přetížené sítě přece jenom v této hodině a důsledkem čehož dochází k občasným výpadkům. No, ty výpadky jsou naštěstí tedy minimální, tak doufejme, že do konce pořadu to vydržíme. Zbyněk Prousek, ještě před písničkou a před posledním vstupem. Jak by si komentoval tento případ Petra Kramného a ty trhliny, justiční trhliny, které v tomto případu vznikly? Tak já případ Petra Kramného komentovat nebudu, protože ho neznám. Ten případ znám ho jenom opravdu mediálně a to nemá cenu tím zdržovat vysílací čas. Já se jenom tím pádem uchýlím těm obecným komentářům nebo k těm konkrétním, ale v obecné rovině. Začnu odzadu, že tady co říkáte, že to, co se děje v Ostravě, je děsivé. Já si myslím, že to, co se děje v celé České republice na půdě justice, je děsivé a že Ostrava a tam ty vazby nebude nijak zářnou výjimkou oproti obvyklému stavu v rámci republiky. Takže to je odzadu. Další věc, kterou si myslím, že je potřeba zmínit a udělat všechno pro to, aby naši posluchači navnímali, protože především pro naše posluchače si myslím, že ten pořad je, tak je o tom, že aby opravdu se začala čím dál víc tlačit na tu veřejnou diskusi o tom, zdali ti frekventovaní soudní znalci jsou tak frekventovaní, protože jsou tak dobří a jsou to tací odborníci, a nebo zde jsou frekventovaní, protože jsou tak skorumpovaní. To ponechme veřejný diskuzi, ale zároveň to pojměme to jako jakousi takovou neformální výzvu i pro naše zákonodárce, protože tady v té oblasti se opravdu něco musí dělat. Potom bych tady chtěl vypíchnout z té vaší diskuze ten problém, a to pracovním slovem nazvu připouštění, tím teď nemyslím někde něco v nějaký králičárně, ale tak, jak prostě naše soudy, ale ne naše soudy jako imaginárno, ale naši soudci, naši soudkyně, do toho řízení někoho takzvaně připouštějí nebo nepřipouštějí. Já si myslím, že to samo o sobě opět systémově v rámci toho justičního světa je to špatně. Protože to vytváří možnosti pro nerovnost postavení stran a vytváří to obrovské možnosti, aspoň podle mého názoru pro manipulaci s důkazy. Já si myslím, že do toho soudního řízení by měl mít právo přistoupit každý a každý by tam měl mít naprosto stejné postavení. Ne, vůbec ne, vypustit a do budoucna prostě se legislativně oprostit od takových pojmů, jako je hodnověrný svědek a nevěrohodnotný svědek a tak dále, a tak dále. Připouští se tento svědek, nepřipouští se tento svědek, ne. Každý, kdo chce přestoupit před soud, by měl mít plné právo a se stejnou váhou tam říct to, co tam říct nebo vyjádřit chce. Takže to je taky taková moje poznámka.
A potom z hlediska ještě těch znaleckých posudků, já si myslím, že právě, a to jsme vlastně tím ten pořád jakoby skoro začínali, když teďka pominu to, že některý teda ty znalecký posudky, znalci v rámci svých posudků nestihnou ani jíst, ani pít, ani spát, tak to už nechám být, ale myslím si, že opravdu ty znalecký posudky jsou pole neorané a že to je ideální cesta, to už se opakuju, ale opakování, jak tady sám říkal, je matka moudrosti, je ideální cesta k manipulaci vůbec s trestním řízením a jinými slovy právě k tomu, že se u nás dá trestní stíhání objednat nebo neobjednat. A to je jeden, jak bych to řekl, z těch nástrojů nebo z toho způsobu provedení ty objednávky je to oblast toho znalectví, respektive nelze ji z toho jednoznačně vyloučit a nelze ji z toho systému vyloučit. To si myslím, že je špatně. Já jen tady zmíním dva takové příklady. Vezmeme si třeba přesně tu oblast znaleckých posudků, kdy někdo někomu jde na ruku nebo nejde na ruku. To je právě potom ten výběr, tomu se nechci vrátit. Vybírání jsou pochopitelně znalci, kteří na ruku jdou. Takže si nemyslím, že tady figuruje ta odbornost, ale spíš tady figuruje ta objednávka a ta, jak umí ten krejčí pěkně šít na míru. Připomenu tady třeba takového znalce pana doktora Kloubka v případu Maroše Straňáka, který byl vybrán a nešel s znaleckým posudkem na ruku, to je očividné v jeho znaleckém posudku, jaké potom byly následně vůči němu konány postupy ze strany policie vůči tomu, co soudnímu znalci a jak on na to musel chudák reagovat. Takže ono to není po každý tak ideální. A poslední problém, který si myslím, že s tím souvisí, protože to je také oblast znalectví, nebo takhle jeden z problémů znalectví jsou pitvy, tady jste o tom hovořili, soudní pitvy. A to je, zase tady jsem si vybavil třeba konkrétně příklad pro naše posluchače v případě pana Stráníka, to jenom přiblížím, to je otec, který si z provazu odřízl takzvaně oběšeného syna, akorát, že on ten syn byl s největší mírou pravděpodobnosti, takzvaně na hranici jistoty, už dávno mrtvý, než na ten provaz šel. A v tomto konkrétním případě, kdy teda z jasné vraždy se dělá sebevražda, figuruje jakýsi soudní znalec, já jeho jméno neznám, já to znám z toho příběhu toho pana Stráníka, který prováděl právě soudní pitvu, aniž by to tělo vůbec viděl. A pokud ho viděl, tak zase tam trpěl 50% slepotou na tom těle. On neviděl věci, které vidět měl a tak dále, tak dále. Čili nechci to rozmazávat, ale podstata je taková, že prostě soudní znalectví, když to řeknu takhle pracovně, je pole neorané a vytváří opravdu veliký prostor pro manipulaci, pro nepoctivou manipulaci v rámci trestního řízení a je to jeden z možných nástrojů pro konání v trestním stíhání na objednávku. Místopředseda spolku Šalamoun Václav Peričevič a soukromý detektiv Zbyněk Prousek jsou hosty na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Písnička je před námi a po ní finišujeme. Příjemný poslech. Písnička je za námi. Posloucháte Svobodný vysílač. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Spolu se mnou je tu místopředseda spolku Šalamoun Václav Peričevič a soukromý detektiv Zbyněk Prousek, spolupracující s Institutem Aleny Vitáskové. Zbyněk Prousek zmínil Petra Stráníka. Já se k tomuto případu vydám právě teď. Další soudní znalec v oboru zdravotnictví Michal Beran, také primář soudního lékařství Pražské nemocnice na Bulovce. To mě sdělil právě otec Petr Stráník senior, se kterým jsme točili kauzu fingované sebevraždy jeho syna. Soudní znalec Michal Beran prý stihl 870 posudků během ne roku, pozor, nikoli roku, ale dokonce během 5 měsíců. Takže když to vydělíte, 5x 30 je 150, 870 posudků děleno 150 dny vychází na zhruba 5,5 posudku znaleckých posudků denně. Je to normální, Václav Peričevič? Tak tady na tomhle krásném příkladu vidíte, že teda ani bohužel kontrolní orgány ministerstva, které naprosto selhávají, ani kontrolní orgány předsedů těch krajských soudů v Praze, městských soudů v podstatě se takovouhle věcí nezabývají, protože je samozřejmě naprosto nerealistické vypracovat 5 znaleckých posudků v odvětví soudního lékařství za den. Ono to samozřejmě má potom konsekvence, jak to celý vypadá, protože nejenom případ Petra Stráníka, a on pan doktor Beran je opravdu pověstný těma jeho závěrama, protože my totožně dělali kauzu Anety Rodový, kde v podstatě došlo k tomu, že dokonce zmizelo. To jsem nevěděl, no vidíte to, Anety Rodový. To je, ona se totiž 12krát podla, tuším, nebo kolikrát. 13krát dokonce. Ano, 13krát se
jako sama se bodla do srdce. To je taky takový jeden z těch typických úkazů. 13krát se sama bodla do srdce a v podstatě zemřela. Maminka, která samozřejmě to nějak nechtěla vzdát, tak chtěla udělat repitvu, to znamená prostě, že dneska se podle těch bodných kanálků dá v podstatě zjistit úhel toho bodnutí, etc., etc., nehledě k tomu, že tam bylo odborné vyjádření pana doktora Pirka, že v podstatě člověk, který se třikrát bodne do srdce, že to je neproveditelný a tak dále, a tak dále. Takže se udělala repitva vlastně po panu doktoru Beranovi a zjistilo se, že to srdce v těle Anety Rodové vůbec není. Prostě se ztratilo, chybí, jo. A je to jeden z takových další případů, který jasně ukazuje tu znaleckou činnost, kde dokonce existuje znalecký posudek právě v odvětví z psychiatrie na Anetu Rodovou, kde je napsáno, že ten lékař, který ho vypracoval, že tu Anetu Rodovou vyslechl a že jí dodali orgány policie, přitom v době toho zpracování posudku už byla dávno mrtvá. Jo, takže takhle jako dneska vypadají ty znalecký závěry, že on tam je schopný napsat, že s tou vyšetřovanou hovořila provedlost nějaký výslep, že to byla dávno mrtvá. Jo. To je prostě neuvěřitelné, takže se dokážete představit, jak ty znalecký posudky asi vznikají, protože ono to, když jich potom dáte některých odvětvích vedle sebe, tak zjistíte, že to je takový to, co trhlo, co trhlo, kde se v podstatě drtivá většina těch posudků v podstatě shodně liší, shoduje naprosto, takže to je prostě jeden z dalších problémů, že pan doktor Baran je určitě jeden z těch dalších, který samozřejmě má určitě velkou výkonnost při vypracovávání znaleckých posudků. Jak to vlastně dopadlo s tím muslimem Arabem Ibrahimem, teď si nespomínám přesně jméno, který měl nebo byl podezřelý z toho, že zavraždil Anetu Rodovou. On prodal ten byt, ve kterém byla zavražděna a utekl z České republiky. Přesně tak. Vrátil se zpátky, protože to je případ, který teda, na kterým zůstává rozum stát. Protože policie uzavřela v podstatě ten případ jako sebevraždu s tím, že jednala na základě šoku z požitého alkoholu v kombinaci s kokainem. Jenže maminka samozřejmě to vzdát nechtěla, takže se následně udělaly toxikologické zkoušky, zjistilo se, že hladina alkoholu v těle byla 0,0 a hladina nebo stopy kokainu byly jenom zbytky stopového množství, takže v podstatě nikdo nedokázal vysvětlit, co se tam vlastně stalo a jediným tím důkazem bylo právě to srdce, podle kterého by se dalo zjistit ty bodný kanálky a úhly toho bodnutí, který bohužel za u pana doktora Berana totálně zmizelo, takže ten případ se v podstatě uzavřel, bohužel už se asi těžko nikdy obnoví, protože on ten dotyčný dokonce utekl zpátky nikam do Bejrutu nebo do nikam tam. To je neuvěřitelné. V podstatě v případu z pitvy zmizí srdce. To se běžně stává. To, že se tady ničí důkazní materiál, jak v případě Petra Kramnýho, kde je totálně právě z popudu doktora Dvořáčka nenávratně zničen, to, že tady chybí srdce v podstatě, a to se stalo v Čechách, že jo, tady, tak, že chybí ten stížený důkaz to srdce, tak to je samozřejmě bohužel věc, která jako se bohužel občas stává. Jo. Zkusme si ještě v posledním vstupu našeho rozhovoru popsat operativně pátrací prostředek, který byl poprvé použitý v důkazním řízení východoněmeckou tajnou službou Štázy, a to je pachová stopa. Václav Perečevič, jakým způsobem vlastně pachová stopa byla zapracovaná do těch důkazních prostředků od už takto archaických tajných služeb? To je, pachová stopa je velmi velký fenomén. Ona v podstatě vznikla, nebo používá se v České republice jako odnož východoněmecký Štázy, kde se v podstatě od roku 1977 tady tajně používala zejména u disidentů, kde v podstatě, až to zní komunicky, to fungovalo tak, že existovala taková speciální židle, oni to samozřejmě nevěděli, na kterou je posadili, sebrali jim ten pách a pak to porovnávali se samizdatem a letákama, jestli ten dotyčný náhodou neměl ten dotyčný tyhle ty věci v ruce. Pak se z toho stal v podstatě takovým nějakým zvláštním přerodem se z toho stal důkazní prostředek a dneska je to jeden z hlavních pilířů v některých soudních kauzách, kde jsou ty lidi odsuzovány na základě toho, že teda že na tom místě činu zanechali pachové stopy. My jsme se historicky před 15 rokama zabývali, už tenkrát jsme měli velké pochybnosti o tom, protože jsme se tady zabývali kauzou, kde teda byla na místě činu nalezena pachová stopa těch dotyčných a byli na základě toho odsouzeni. Po 5 letech se zjistilo, že v podstatě to spáchal někdo úplně jiný. Jo? A takže jsme se začali zaměřovat v podstatě na tu metodu tý pachové identifikace, tak jak je na území České republiky prováděna. Zjistili jsme jako obrovský selhání v tom, že jsme byli jako jediná země v Evropě, kde se to takhle používalo, kde se to používalo jako stěžejní důkaz a dali jsme dohromady nějaký týmy vědců nejenom z České republiky, ale i z Evropy, dokonce dneska už celého světa. A v podstatě udělali jsme tady i v parlamentu konferenci o metodě pachové identifikace. A tam jednoznačně vyplynulo, že tak, jak byla prováděna
hodina ta, ten důkaz, tak je to natolik nevěrohodný, že to je za hranicí dokonce vůbec možnosti a v podstatě je to, jako když si hodíte mincí 50 na 50, kde teda v podstatě buď ten pes zaštěká, nebo ten pes nezaštěká. Takže tady existuje spousta případů, kde byli lidi odsouzeni na základě pachové stopy a pak se najednou zjistilo, že buď to spáchal někdo jiný, anebo se ten skutek vůbec nestal. Jo, to je velký problém a bohužel ortodoxní česká justice není zatím schopná přijmout fakt, že tak, jak se to tady dělalo, tak se to dělalo naprosto špatně, naprosto v rozporu s vědeckým poznáním. A teďka tady zrovna řešíme případ dvou odsouzených, kteří měli připadnout nějaké klenotnictví, kde se dokonce našla pachová stopa na předmětech, kterých se vůbec nedotkli. Jo, což je už samo o sobě jako pofidérní. A jsou na základě toho odsouzení, protože druhým stěžením důkazem bylo, že pachatelé byli dva a oni byli taky dva. Takže tím pádem v podstatě se uzavřel takzvaný nepříjemný řetězec důkazů a vykonávají teďka mnoholetý testy odnětí svobody na základě toho, že teda pes v nějakém místě zaštěkal, což, jak víme, je natolik problematický, že to je naprosto nevěrohodný. Zbyněk Prousek, jaký význam sehrála pachová stopa v kauze Maroše Straňáka Davida Šimona, kterou jsme vysílali před více než týdnem u nás na Svobodném vysílači? Ukazuje se tady, jak je možné pachovou stopu zmanipulovat tak, že o její naprosto nejasný výsledek opřeme konečnou obžalobu. Kdybys nás mohl velmi telegraficky obeznámit s tím případem pachové stopy v kauze Maroše Straňáka a Davida Šimona, my ten odkaz samozřejmě připojíme i k této kapitole v popisu na kanále YouTube, ale pokud bychom to měli popsat. Tak opravdu velmi telegraficky, protože pan Peričevič víceméně sebral všechny zbraně z rukou. Vystřílel mě moji munici. Nicméně je to pravda, ano, případ Maroše Straňáka a dalšího spoluodsouzeného Davida Šimona je taky názorný úkaz toho, jak prostě na základě pachových stop lze odsoudit člověka. Já si myslím, že tady ten případ takový neznám ukáže velikánskou mafii a někoho úplně jiného, ale protože na tom intenzivně pracuju, ale aby jsme se vrátili k těm stopám, přesně tak, tam byly zaprvé takzvaný protokol o hledání místa činu, je v tomto případě paskvil. O tento paskvil se několik dní takzvaně zajišťují pachové stopy, zajišťují se v rozporu s legislativou, tady připadl nějaký pokyn policejního prezidenta z roku 9, když pominu, jak je starý a tak dále, tak to bylo pořízeno v rozporu, kdy protokoly byly nahrazovány nějakými si úředními záznamy vkládanými dodatečně do spisu, kdy ta pachová stopa byla nesprávně zajištěna, nesprávně sejmuta, nesprávně uložená, nesprávně transportovaná, nesprávně označená. Dokonce tam v tomto případu se dočteme o tom, že policie si vyměnila psa, když jim jeden pes neštěkal a nefungoval tak, jak si policie představovala, tak tam nasadila jiného psa. Vedoucí policejního týmu si nepamatuje na to, jak se sbírali stopy, čili na mě to působí, jako kdyby vyšetřoval vraždu každý den. Policie věděla, kdo je vrah už předem. Takže opravdu pachové stopy, nechal bych je asi tak na úrovni, kdybych to řekl pro naše posluchače srozumitelně, něco jako orientační dechová zkouška. Prostě pes nějakým směrem zaštěká, tak se tomu budeme jakoby tomu směru věnovat, ale nemůžeme pro Boha na základě toho, že pes zaštěká na nějakou pachovou konzervu nebo pes zaštěká na nějakého člověka, tak ho nemůžeme na 25 let zavřít, když tomu nemáme žádný jiný důkaz na to, nemluví o tom, že by tam mělo 100% těch důkazů absolutně sedět. A já bych tady těch pachových stop jako takového vrcholu toho důkazního šlendriánu, řečeno v úzovkách, vůbec přešel k tomu, že my se tady bavíme o pachových stopách, my se tady bavíme o očividných znalcích, který nestačí jíst, pít ani spát, jak vyrábí znalecké posudky a jak hrabou pod sebe státní peníze, čili peníze daňových poplatníků. My se tady bavíme o tom, že chybí srdce a přesto ten člověk je ve vězení. My se bavíme o dalších a dalších věcech, čili kde máme nějaký to in dubio pro reo, kde máme v těch pochybnostech pochybnosti ve prospěch obviněného, pochybnosti potažmo ve prospěch odsouzeného. Já si myslím, že skoro už dospíváme k tomu, že když teda ne naši státní orgány, tak minimálně spolek Šalamoun, Institut Aleny Vitáskové, já jako Zbyněk Prousek a ještě další instituce, který máme zájem na průniku ty spravedlnosti, nám nezbyde než si sednout, udělat z toho takový pavouč a takový graf a žádat prostě kompetentní orgány, zřejmě prostě nevím, netroufnu specifikovat koho,
o revizi naprosto konkrétních případů, protože to už tyto případy vytváří řetězec případů, to už není opravdu za 10, jak říkal pan doktor Chocholoušek v tom filmu, jednou za 10 let takový politování hodný omyl, tady to jsou tady omyl, míjí omyl, a to už není samo sebou. Já si myslím, že systém objednávek na likvidaci nepohodlných lidí už úplně přerůstá vůbec myšlenku spravedlnosti a je potřeba s tím opravdu něco dělat. A ne, že ty lidi v těch věznicích budou čekat, až si někdo něco udělá. Bylo by na nejvíc potřebné zalarmovat to, ty lidi z těch věznic pustit a potom s tím něco dělat. Aby jsme se nedostali náhodou k tomu, co tady už pan Peričevič taky zmiňoval, že se tady bude dalších 2-3 roky úřadovat nad tím, zda je to tak, nebo to tak není. A ten člověk po dobu toho úřadování, ten nevinný člověk, nám sedí na Mírově, na Borech, kdekoliv jinde, a my potom řekneme, sorry, děkujeme, odejděte. No tak to ne. Připomenu případ třeba toho pána, co byl vězněný za únos, ve finále se našel pachatel. A co jako 2 roky jeho života, kdo mu je vrátí, kdo mu je, nechci si zaplatit, protože život se nedá zaplatit, to prostě nejde. Ale tady s tím šlendriánem se něco musí dělat, jestliže si naše vládní špičky rádi do úst berou spravedlnost, rádi si do úst berou svobodu, listinu lidských práv a svobod, ústavu, tak to musí taky v praxi realizovat. A musíme opravdu tady zatím jít, protože si myslím, že se nebavíme o selháních toho či onoho soudního znalce, že se nebavíme o selháních toho či onoho soudce, že se bavíme o tom, že ten justiční systém je v rozkladu. Ten justiční systém je kritický a ta česká justice se nám rozpadá pod rukama. Otázkou, jestli to někdo řídí nebo neřídí, jestli je to náhoda nebo úmysl, do takových spekulací se pouštět nebudu, ale fakt je špatný a my musíme začít od těch potenciálně nevinných, to znamená ty nevinný lidi z těch věznic pustit, ty pochybný a podivný trestní stíhání zastavit a potom se v tom pitvat a potom to revidovat, ale nikoli neobráceně. Závěrem si prozraďme, pokud má poškozený podezření, že byl znalecký posudek vypracovaný na objednávku nebo v zájmu kohosi, jak má postupovat dál? Asi je důležité si nechat vypracovat revizní posudek na ten znalečák, na ten původní znalecký posudek, což může být samozřejmě určitým východiskem, ale to vyžaduje další peníze, na které ten člověk nevždy může ty prostředky mít. Václav Peričevič. Přesně tak, přesně jak uvádíte, je to velký problém. Skutečně jedinou cestou, jak se bránit nějakému znaleckému posudku, je nechat si vypracovat jiný znalecký posudek, v podstatě který teda buď ty závěry verifikuje, anebo je nějakým způsobem zpochybní, což teda bohužel musím říct, že je dneska velkým fenoménem, že teda v podstatě skutečně jako u těch znaleckých závěrů dochází k obrovským kolizím, to znamená jeden znalec obžaloby tvrdí něco a znalec obhajoby tvrdí taky něco, takže je to velký problém a samozřejmě je to relativně velmi finančně nákladné, protože některé ty posudky jsou v řádech 10 000, jo, a ne každý občan v podstatě bohužel na to dneska má finanční prostředky, protože je samozřejmě těma sporama v celku vyčerpán. Ono v té obecné rovině dneska je to skutečně, jak říkal kolega Prousek, dneska je to skutečně o tom, že ta spravedlnost je velmi nejcennější komodita a bohužel běžný občan vůbec nemá šanci na ní dosáhnout, protože ten systém v podstatě ho zničí jak finančně, tak lidsky. Těch případů zmařených lidských životů my tady pamatujeme řady, kdy v podstatě byly odsouzení lidé, kteří po roce, po dvou, po pěti, po sedmi najednou se zjistili, že to buď spáchal někdo jiný, nebo ten skutek se vůbec nestal. A bohužel teda musím říct, že tím, jak spolek v podstatě za těch 27 let funguje a jsme v kontaktu s řadou třeba i advokátů, z takových těch starých zkušených bardů, tak ač to nerad říkám, tak všichni jednoznačně konstatují, že to, co se děje dneska, to se nedělo ani za hlubokýho socialismu tohleto. Jo, to je prostě neuvěřitelný, kolik justičních zmetků tenhle ten systém dokáže vyrábět a ono to také vyplývá z té gesce v podstatě spolku Šalamón, kdy jsme vznikli v roce 94 za účelem toho, že transformujeme komunistickou justici do té demokratické a v podstatě zanikneme tím, že nebudeme mít do čeho píchnout, protože žádný problémový kauzy nebudou. A dneska se v podstatě tady jako bojím otevřít datovou schránku e-mail nebo pozemní poštu, protože se na nás obrací tolik lidí, že to nestíháme ani číst. Jsou to nikdy naprosto neuvěřitelné příběhy lidí, jejich jména neznáte, na nich každá kauza jako Kramný nebo Nečesaný. Jo. Jsou to prostě obyčejní lidé, kde jim ta státní moc zasáhla neuvěřitelným způsobem do života.
a buď tu chybu uznala dříve nebo později, nebo ji neuznala vůbec. A jsou to zmařené lidské životy. Vy jste náš student, to je, on to nikdo nevidí, ale to byl ten student, který byl odsouzen právě na to, že připadl pošťačky. V podstatě byl to gymnazista před maturitou, chtěl studovat medicínu, mohl to být nadějný lékař. Nakonec teda na základě pachových stop byl odsouzen, dokonce, protože se dostal taký malý vesnice za Znojmem, tak se musel vystěhovat z té vesničky, protože ty lidi stále věřili tomu, že on je tím skutečným pachatelem. Aha. Skončil jako prodavač letáků v Rakousku a po 5 letech se zjistil, že to spáchal někdo úplně jiný. Úplně zničený lidský život, ten klub nedokončil ani maturitu, samozřejmě neskončil ani vysokou školu, a z nadějního, možná z nadějního lékaře máme v podstatě prodavače letáků v Rakousku. Jo, to jsou to neuvěřitelné zásahy do těch lidských osudů, kde je to v podstatě, to ničí nejenom ty odsouzený, ale i ty jejich rodiny, že jo, to jsou obrovský zásahy a samotný je ten systém toho odškodnění, že jo, když se takovému nějakému problému dojde, je to obrovský problém dneska ten justiční systém, obrovský. Myslíte tedy, že je pravdivý ten výrok prvního českého ombudsmana Otakara Motejla, soudní znalci ničí lidem životy, že tento výrok v podstatě sedí úplně jako pozadí na hrnec na to, co jste přednesl v souvislosti tedy s tím studentem i dalšími případy? Přesně tak, přesně tak. Tohle to je prostě obrovský problém. Pan doktor se v tomhle nemýlil a vemte si, jak ten výrok je starý, jo, a vemte si, kam jsme se posunuli, je to v podstatě čím dál tím horší. A skutečně jako ty znalci ničí lidský životy, pokud ten toho znalce vybere ten soud, tak musí mít štěstí, na tom kole štěstí, co to je za znalce, a to úplně pomíním ty zvěrstva, které se dějí v těch opatrovnických věcech, jo, takových těch, no, je to obrovský problém, takže samozřejmě skutečně soudní znalci ničí lidské životy. A samozřejmě ty soudy alibisticky v podstatě používají ty znalecké posudky jako stěžení argument a v podstatě pak jsou ty lidi odsouzeni, pak se příklad Tomán, příklad spousty jiných se znaleckým posudkem jiným prokáže, že se vlastně nic takového nestalo, a vy právě třeba zrovna Petr Kramný, kde teda ten člověk je odsouzený za vraždu elektrickým proudem, a dneska znalecké posudky nové jednoznačně tvrdí a konstatují, že tam žádný vraždě elektrickým proudem nejen, že nedošlo, ani dokonce dojít nemohlo, přesto ten člověk je nadále odsouzený. Jo. To je neuvěřitelné. Některým třeba těm méně známým kauzám bychom se mohli věnovat v některém z příštích pořadů třeba, protože ty medializované jsou přece jenom známé, ale ty méně známé jsou zpravidla ještě daleko horší, protože se o nich nepíše a ti lidé v podstatě nemají zastání v médiích, což je daleko horší výchozí pozice potom, jak se bránit u toho soudu. Když se o tom nepíše, to znamená, že nikdo se o to nezajímá a není vržené světlo na ty soudy proto, aby se potom kvalifikovaně rozhodovali nejenom státní zástupci, ale i soudní znalci. Ale Zbyněk Prousek, Zbyňku, tvé poslední slovo v rámci tohoto pořadu. V rámci mého posledního slova sedm bodů. První bod je takovej, že opravím slova pana Motejla, nebo ten citát, který jste tady říkali, že ne soudní znalci ničí lidem životy, ale nefungující justice, opírající se o nefungující soudní znalce, ničí lidem životy, abych to trošku modernizoval. Bod 2 je ten, že si myslím osobně na také tohoto dnešního pořadu, ale i jiných pořadů, kterých jsem měl možnost vystoupit, i mojí praxe, že nezávislost justice nám přešla do úplně jiných sfér a přešla nám do sféry, do zóny libovůle a do zóny anarchie. Já si myslím, že dneska si pracovníci justice můžou dělat v podstatě, co chtějí, vysmívají se zákonodárcům, nerespektují zákony, které sněmovna schválila a vydala, nerespektují pokyny vlády, prostě dělají si, jsou to jak utržený pes z řetězu, a není dneska vůle to zatím ještě asi měnit. Další třetí mojí reakcí na závěrečnou je to, že si myslím, že bychom měli společně podat podnět na to, aby teďka stát z pozice řádného hospodáře vymáhal peníze, které soudní znalci nahrabali za to, co logicky časově v rámci svého života nemohli tu práci odvést. Protože nikdo se nesmí obohacovat na úkor nějakých některých podvodů. Další, čtvrtá poznámka je, že jestliže se spravedlnost stala předmětem biznisu, tak nemůžeme hovořit o právním státě. To si myslím, že je takové moje krédo, toho, co jsem si tady z toho povídání připravil. A další moje v pořadí poznámka na závěr je, že to samé, jestliže je obor, jak bych to řekl, soudní znalectví, nebo tady ta problematika, biznisem, tak je to takový poskudek toho špatně, co jsem říkal, z hlediska toho z biznis ze spravedlností. Další moje reakce je, že musíme dát podnět tomu, aby se
zákonodárci opravdu v rámci přijetí nové a potřebné legislativy dostali k tomu eliminovat ten zásadní problém, a to je výběr znalců, aby ten výběr znalců opravdu byl pokud možno maximálně spravedlivý. A potom se mi tady líbila ta poznámka, kterou pan Peričevič opravdu jenom letmo zmínil. Já jsem tady vanem z toho udělal poznámečku, abych se k tomu vrátil. Myslím si, že by tady taky krom nějakých represí pomohla sama takový ten stavovský vztah těch soudních znalců, tak jako má třeba exekutorská komora, lékařská komora a tak dále, kdyby se prostě i tato komora zamyslela nad tím, jak vylučovat ty znalce, kteří jsou prostě nespolehliví, a myslím si, že to je nejkratší a nejrychlejší proces, ale tím zase nechci říct, že bychom to měli hodit všechno jenom na ně a ty zákonodárce a ty orgány, které už se jmenovala, nechci zdržovat, jako by teďka zase opomenout a vyloučit. To ne. Musí se ten bordel justici opravdu řešit systémově. To byl Zbyněk Prousek. Náš rozhovor bychom mohli zakončit výrokem bývalého soudce Ústavního soudu Jana Musila. Více informací by soudu poskytl zkušený astrolog nežli soudní znalec. V podstatě tím jsme i startovali, začínali jsme dnešní rozhovor. Myslím, že s tímto můžeme na závěr tedy souhlasit. Václav Peričevič. Určitě naprosto souhlasím a my jsme ve velký naději, v podstatě nejenom v odvětví soudních znalců, o čem je dneska ten pořad, ale jsme ve velký naději v tom, že i do Čech dopluje nějaká vychřice, jako je na Slovensku. Podívejte se, co tam se děje, kolik těch soudců bylo zadržených, obviněných, kolik jich je ve vazbě, a jenom v podstatě opravdu naivní občanci musí myslet, že u nás se takovéhle věci nedějou. Samozřejmě, že se dějí možná v trochu menší míře, ale samozřejmě ty vazby, klientelismus, vazby s těma znalcema a tak dále, samozřejmě tady existovaly a samozřejmě je potřeba ten, v tomhle směru ten justiční systém zásadně změnit. V dnešním pořadu jsme se bavili o soudních znalcích v oborech zdravotnictví, psychologie, psychiatrie, forenzní biomechanika, hmotná zodpovědnost, to znamená státní veřejné zakázky, například písmoznalectví, pravost nebo falšování podpisů, úsmluv nebo závětí, ekonomika, nadhodnocování kapitálu společností zasahují do mnohých odvětví a mohou ovlivňovat i řadu kaus, které jsme zmínili. Samozřejmě ke všem těmto kapitolám máte připojení, milí posluchači, odkazy, které si můžete rozkliknout a následně se obeznámit s těmi kauzami, ať se jedná o případ Petra Kramného, medializovaného, a nebo i třeba Tomáše Tomana a dalších kauz, které jsme tu probírali. Já moc poděkuju místopředsedovi Spolku Šalamoun Václavu Peričeviči. Pane Peričeviči, moc vám děkujeme a budeme se těšit příště na Svobodné vysílači. Hezký večer. Tak děkuju a všem hezký večer. A také soukromému detektivovi Zbyňku Prouskovi, který spolupracuje s Institutem Aleny Vitáskové. Zbyňku, moc ti děkuju, měj se hezky a taky hezký večer a budu se těšit příště. Také děkuji za pozvání a všechny zdravím a přeju taky dobrý večer. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte na našem mateřském webu a případně zavítejte na náš YouTube kanál, což vám vřele doporučujeme. A také vás prosíme, abyste klikli vpravo nahoře na obrazovce na tlačítko odebírat, respektive přihlásit se k odběru tohoto kanálu, abyste nezmeškali další pořady, další kauzy, které pro vás budeme na Svobodném vysílači vysílat. To by bylo všechno o soudních znacích v tomto dnešním programu Svobodného vysílače. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám hezký zbytek večera. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.